Dovolte mi, abych vám představil výstup ještě z jednoho projektu, který se u nás na fakultě s Toucherem řešil. A to je vlastně vývoj zařízení na sekundární obalování sedmního materiálu, který my pracovně označujeme jako PostCont. Je to teda projekt, který se řešil společně s Českým vysokým učením technickým a pak s řadou provozních partnerů z vlastních kolek, kteří vlastně do toho projektu vstoupili. Jenom na úvod, v lesním hospodářství, ale i třeba pro krajinářskou výsadbu se používají dva takové typy sadebního materiálu, dvě technologie. Jednak je to prostokořený sadební materiál a jednak krytokořená technologie. Asi nemusím nějak příliš rozvádět, jenom vysvětlím, že u toho prostokořeného materiálu se při vyzvedávání ty rostliny vytahují vlastně bez krytu, to znamená ty kořeny se obnažují, zatímco krytokořená technologie vlastně tam ty rostliny vyzvedávám i s nějakým balem, buď pěstebního substrátu, nejčastěji pěstebního substrátu, a v tom pěstebním substrátu ten materiál bývá i od začátku pěstován. Každá z těch technologií má nějaké svoje výhody a svoje nevýhody. Ten prostokořený materiál je určitě levnější, má menší nároky na spotřebu vody, menší nároky na spotřebu pesticidů, což je z našeho pohledu zajímavé. Na druhou stranu ta obalovaná výsadba dneska, především třeba v těch obdobích sucha, mívá vyšší ujímavost. Dá možná školkařům rychleji reagovat třeba na situaci na trhu, takže dneska se stává velmi populární, ale zase nevýhodou jsou vysoké investiční náklady na vybavení těch školek a řekněme právě ta vysoká spotřeba vody a chemie, kterou ty školkaři používají. My jsme se pokusili vlastně vytvořit jakýsi kompromis mezi těmito dvěmi technologiemi, který by byl dostupný především pro malé školkaře, kteří nemají třeba finanční kapacitu na to pořizovat nějaké velké investice pro pěstování toho krytokořeného sadebního materiálu a kteří se třeba dominantně budou zaměřovat na tu citlivější produkci sadebního materiálu na těch minerálních půdách toho prostokořeného materiálu, tak aby měli za určitých situací možnost ten materiál jakoby sekundárně obalit. Čili je to jakýsi kompromis mezi, jak už jsem zmiňoval, mezi oběmi těmi technologiemi. Takže to označení PostCont je zkrátka vlastně dvou termínů, jako post-containerization, tedy následné obalování. Je to obalování materiálu, který byl po celou dobu produkce vlastně pěstován jako prostokořený, ale tomu školkaři to vlastně umožní pak ten materiál na konci toho produkčního cyklu obalit a vlastně dá se říct vytvořit z něj trošičku odolnější verzi toho materiálu, tak, která zvládne třeba větší sucha, nebo když by dodávala ten svůj materiál na nějaká specifická stanoviště, která mohou být problematická pro ujímavost, tak pro tyhle ty případy ta technologie byla koncipována. To zařízení, které jsme v rámci projektu vlastně konstruovali, vypadá asi takhle. Na levé straně snímku vidíte to vlastní obalovací zařízení, kde dochází k tomu obalení těch rostlin. Na pravé straně je pak vlastně takový, co říkáme, vagóny. Tam jsou vlastně kontejnery na média, to znamená na papírovinu a na rašelinu, která vlastně představuje ten růstový substrát, do něj jsou rostliny vlastně ukládány, obalovány. Tady je detail toho pracovního ústrojí, té jednotky, kde dochází k obalování.
Nevím, jestli to půjde pustit, takže tady si jenom dovolím vlastně ukázat sekvenci toho vlastního obalovacího procesu. Rostlina je vložena do podavače, mezitím došlo k naplnění papíroviny do formy. Tady to tam byl rozmetač, který tu rašelinu za působení podtlaku vlastně rozmístí po stěnách budoucího kelímku. Dojde k vložení rostliny. A nyní dochází k plnění rašeliny do té vznikající formy toho obalovaného sadebního materiálu. Tak, doufám, že se to nezastavilo, už by to mělo vjet. A na konci toho procesu pak dojde vlastně k vynětí toho kelímku. Takhle asi probíhá ten proces, je to poloautomatické. Nicméně, co bych měl tedy zdůraznit, ono to možná tam zazní dál, že celý ten proces obalování teda zvyšuje odolnost toho materiálu proti stresům. Ten materiál se tím přiblíží více té krytokořené obalované technologii. Výhodou je, že vlastně je dostupný i pro ty malé školkaře, že to neznamená nějakou velkou linku, ale prostě je to celkem malé zařízení, které se dá převést na nějakém valníku a můžou si to třeba půjčovat menší školkaři mezi sebou. Snadnější přeprava teda toho zařízení, nebo snadná přeprava zařízení, co jsem zmiňoval. A důležité je, že skutečně ta technologie by mohla být dostupná pro menší školkaře. Samozřejmě s vývojem toho materiálu, pardon, to zařízení nedocházelo jenom k řešení té konstrukce toho zařízení, ale testovali jsme i ten sadební materiál, který obalujeme, protože z pohledu vlastně funkčnosti těch pěstovaných rostlin pro výsadby a jejich použitelnosti pro výsadby je důležité, aby tam nedocházelo k deformacím kořenových systémů, aby současně ale třeba ty kelímky byly dostatečně odolné v době, než dojde k výsadbě. Ten obal musí splnit svoji roli a v okamžiku, kdy pak dojde teda k umístění té rostliny na trvalé stanoviště, tak zase se naopak musí velice rychle rozpadnout. Takže to jsme testovali vlastně jednak my v rámci týmu, ale jednak paralelní a vlastně nezávislé testování prováděl ještě Výzkumný ústav lesního hospodářství a myslivosti. Myslím, že to tam zazní. A tady jsou nějaké dílčí výsledky z toho testování. Když bych to velmi zjednodušil, tak vypadá to, že to funguje, že ty kelímky drží dostatečně mimo půdu a pokud dojde k výsadbě, tak dojde k velice rychlému rozložení. Samozřejmě jsou tam určité dílčí rozdíly mezi materiály, které testujeme. Chtěl bych zdůraznit, že vlastně to zařízení si ty kelímky vyrábí samo a využíváme k tomu starý papír, většinou třeba kartony třeba ze supermarketu. Dá se použít i skartovaný papír. My, že jsme z ČZU, tak na to třeba používáme skartované písemky z našich studentů. Takže i to je verze kelímku. A používá se na to i třeba prosávaná nebo nasávaná papírovina. To je ten materiál, který se používá třeba na obaly na vajíčka. Ten byl velice dlouho jakoby považován za už těžko recyklovatelný, protože tam už jsou relativně jako rozmělněná ta vlákna, ale dneska, pokud mám být korektní, tak už jsou technologie, které i jiné technologie, které tenhle materiál prostě dokáží dobře zpracovat. Ale my tenhle materiál můžeme používat taky a je velmi vhodný. Tady zase ještě nějaké výstupy z toho testování kelímků. Samozřejmě dílčí rozdíly můžou být mezi těmi jednotlivými typy. Samozřejmě čím ten materiál je vlhčí, tím je měkčí, ale zvyšuje se riziko nějakého protržení, takže je potřeba manipulovat s tím materiálem opatrně, obaleným materiálem, s těmi kelímky, teda mám na mysli. A čím suší je to stanoviště, tak se ta pevnost zvětšuje. Ale jak už ukázali ty polní pokusy, tak vlastně ty kelímky skutečně se rozkládají a pro kořeny nepředstavují nějaký zásadnější problém. Respektive nejsou pro ně překážkou.
To jsme ověřovali destrukčně i nedestruktivně. Testovali jsme tam vlastně počítačovou tomografii snímkování. Zase na tom snímku z května 23 vidíte, jak vlastně jeden záběr toho samého semenáčku a ze září už trošku zbytnilej, už se tam vyvíjí ty silnější kořeny. Ta tomografie bohužel nezachycuje jemné kořenové vlášení, prostě ta citlivost není taková, ale pro nás z hlediska deformací byly důležité ty kosterní kořeny těch rostlin a ty tam vidět jsou a skutečně k deformacím nedochází. Pak vedle je vlastně ten samý vzorníček vyndaný už vlastně ze substrátu, z toho balu a vyfocený. Zmiňoval jsem spolupráci vlastně i s Výzkumným ústavem lesního hospodářství. V rámci toho projektu ještě proběhlo i vlastně testování těch obalů mimo naši instituci a mimo ten řešitelský tým právě v tom výzkumáku. A vlastně došlo i k zařazení jednoho z těch typů obalů do katalogu takzvaných biologicky ověřených obalů. Plánujeme i zařazení dalších, protože to zařízení umožňuje více jakoby rozměrových modulů těch rostlin a obalování různých velikostí a různých typů kořenů do různých tvarů kelímků. Máme tam různé formy, které jsou vyměnitelné. Tak v současné době ještě bych měl, teďka nevím, jestli funguje ten mikrofon, mám to tady snad to teda je slyšet. Takže v současné době spolupracujeme i s hlavním městem Prahou, už vlastně, protože ten projekt Tačer skončil, tak se zkoušíme jakoby testovat ty výsadby v rámci implementačního plánu různě po republice, řekněme. Tak tady v současné době spolupracujeme s hlavním městem Prahou a vlastně ty obalené sazenice dáváme do prosadeb a pak podsadeb, hlavně pod akátové porosty, které se v Praze v současné době velmi intenzivně přestavují. Takže tady je zrovna obalený břek, který šel pár týdnů zpátky, nebo možná říkám dva, tři týdny zpátky do výsadeb v Praze na Chlupickém vrchu. Jinak se samozřejmě snažíme tu technologii dále vyvíjet. Určitě na to budou nějaké paralely, ale když shrnu ty nejdůležitější závěry. Podle všech dosavadních zjištění to vypadá, že ten materiál vypadá, že v pořádku, že ty kelímky vlastně nedeformují kořeny, takže je to biologicky nezávadný proces obalování. Obaly se v rámci jedné vegetační sezóny dostatečně rychle rozpadnou v půdě a současně jsou dostatečně trvanlivé mimo ní. Sadební materiál, který jsme v tom obalu napěstovali, tak splňuje všechny požadavky norem. Konkrétně teda my jsme to posuzovali podle požadavků té lesnické české státní normy 4821-15, což je sadební materiál lesních dřevin. A této normě to plně odpovídá, což potvrdili i právě ty srovnávací nezávislé studie, které prováděl Výzkumný ústav lesního hospodářství a myslivosti. A z našeho pohledu to představuje celkem perspektivní alternativu, především pro ty menší školkaře, zaměřené na menší školky v minerálních půdách, jak jim vlastně poskytnout možnost ten sadní materiál v úvozovkách připravit na ty extrémnější situace, které v současné době přece jenom nastávají, tím mám na mysli další období sucha, nebo třeba uplatnění na těch extrémnějších stanovištích pro zalesňování. Dámy a pánové, děkuji za pozornost a přeju vám hezký zbytek odpoledne. Děkuji moc a ještě neodcházejte. Ještě prosím vás, pane Koneši, neodcházejte, protože jsou tady na vás dvě otázky. A první je, šlo by nahradit rošelinu jiným substrátem, kompostem, něčím jiným? Používání rošeliny v současnosti nepatří zrovna mezi udržitelné materiály. Samozřejmě tuhle otázku jsme trošku čekali a pracujeme na tom, pracujeme na dalších materiálech, uvažovali jsme, já nevím, o kokosových vláknech nebo prostě bambusových vláknech, pilinách a tak dále.
ten horizont toho řešení toho projektu byl relativně omezený. Takže nám šlo o to teďka vlastně vytvořit mašinu a vytvořit tu technologii. A to je vlastně ta technická stránka. A vlastně teďka v současné době probíhá testování. Kromě toho papíru uvažujeme o těchto z těch plnivech a odpovídám jakoby na to zodpovědně v horizontu několika dalších let, protože vždycky my musíme provést nějaké výsadby a testování. Čili, že rašelina není jako úplně v současné době propagovaná, bohužel to víme, ale bohužel těch alternativ, které pro krytokořenou sadbu v reálu existují, není tolik. Zmiňovaný je tady třeba kompost. Jde o to, že to zařízení má nějakou... Ten kompost může být velice heterogenní materiál, jo, a může se chovat různě. Pokud by ty komposty se povedlo nějakým způsobem homogenizovat z hlediska zrnitosti nějakých těchto parametrů, tak to jistě možné je, ale ten problém bývá v heterogenitě. Jo, i ta rašelina je velmi často takový dost nevyzpytatelný materiál, takže pracujeme na tom. Asi takhle v současné době je to ten další krok, ten krok B, kterým se chceme ubírat. Vedle z toho, že chceme testovat různé materiály pro ty kenýmky. Jestli to dostačuje. To byla první otázka, asi musí. A druhá, lze adaptovat zařízení pro různé substrátové směsi a pro přídavky doplňkových látek pro odolnost například hydrogely? To je v podstatě téma, který se navazuje na ten substrát, vlastně na tu alternativu těch rašelin. Čili přesně tak, to je to, co řešíme. Vlastně už v rámci toho řešení toho projektu jsme třeba do kelímku dávali dřevěné uhlí, které třeba snižuje, protože to je mokrý proces, tak tam můžou někdy vznikat problémy s tím, že jakoby na ty stěny může třeba naskočit plíseň, tak aby to neplesnivilo. Takže ono zlepšuje kvalitu toho materiálu. Kromě hydrogelů, které by teda byly funkční v tom médiu, tak uvažujeme třeba i o to tam dostávat mykorizní organismy pro třeba zalesňování zemědělských půd a takovéhle věci. Čili to jsou všechno vlastně ty vize, které se nám otvírají nyní, když máme k dispozici tu mašinu. Jo? A teďka vlastně probíhá to intenzivní testování, zakládají si ty pokusy právě třeba v těch akátinách a tak dále. Takže teďka se nám otvírá to další pole, vlastně ten další krok po tom prvním, kdy jsme to zařízení sestrojili.